Trval jsem se zase podívat na nějaký ty bobry. Minule jsem tu viděl strom ohledaný, jenom jeden. Tak teď jsem se přišel podívat, jak tady kluci řádili. Pěkně okusem. Kdyby bobřík vznikal dolů, ale žádná stopa tu není vidět. Tamhle na druhém břehu ta vrba je taky nakousaná. A i ten doubek je jenom lehce, tamhle je taky lehce. Asi mu to nechutnalo, tamhle ten je pořádně. Nic, tak jenom se všel. Ty vole. Všem. Tenhle topol. Jenom chutnal. Tak já se tam dostanu. Už nějakou jsem. Kmen ve srovnání s mojí rukou. Pěkný kousance. Je detail. Pěkně hozali. A zase uslapaná pěšina ruch. Kde pak asi bydlí? Tam je taky stromek a ten už asi vzali celý. A my se tady protáhneme. Tak ten ho dali a vzali si celý. Jde o to, kde tady mají to svoje hnízdo. Měly by tam být vidět natáhnout klacky, ale nikde nic. Přehrada tu taky není, ale stopy jejich činnosti, jo. Tady je to dost učapan, nějaký zvířátka odpočívaly. Kdyby zrovna bobr. Tohle byl jiný bobr. Je to ušlapaný, ale žádný stopy. Činnosti. Tamhle je nakousaný strom. No, tady je nakousaný strom. Je tady taky šup dolů, jak to asi vylezli. Tamhle je něco. Tady je to docela vymletý. Šup a někam dolů. Chtěl bych ho vidět, ještě jsem v přírodě bobra neviděl. Tam na druhém břehu další doubek, nahlodanej. Evidentně tady jsou a slušně tady řádí. Ty stopy jsou tady všude vidět, ale po nějakém hnízdečku, po nějaký noře ani památka. No nic, budu sem chodit častěji a monitorovat. Takže takový rachot, jaký dělám, tak asi žádný bobr nepřijde.